Jedeme. To se teda. Hodně, hodně, že? Takhle. Chybičky ne, na jízdeckou mě se nevadí. Takže tady máme dnešní test, který jsme doplnili už do fotogalerie. Vidíte dva modely na trati. Ten první jede Miroslav Štrejtýr, jede podvozek TT01. Tak jak jste se dočetli v článku, má regulaci stejnosměrnou LRP Quantum Competition 3 a motor Johnson 540, který je předepsaný z Tamiya Cupu a má ten nejtěžší možný převod, který do TT01 jde tabulkově, což je 55-28, což je koncový převod 5-28. Na nižší převodový poměr se v životě nedostanete. Naopak já mám podvodek profesionálního typu, hotbody Cyclone TC, model roku 2006, který je osazen naprosto stejnou elektronikou a rozdíl je pouze v baterii, kdy u Miroslava je Zipy 5000 mAh 30C a já mám Nostram 5950C. Dobře, takže baterie je jedna těch věcí, které jsou na mé straně výkonnější. A dále je to hlavně převodový koncový poměr, kdy já na svém Johnsonu mám převod 4,56. Což je oproti 5,28 velký rozdíl. A v této chvíli jezdím za Mírou a musím se velice krotit. Ne kvůli jízdním vlastnostem, které jsou samozřejmě pro to TTčko nevýhodou, ale hlavně co se týče top speedu a toho zrychlení ze zatáčky. Teď vám názorně ukážu, jak by to dopadlo, když by se v kategorii hobby jezdili, pardon, pane kolego, kdyby se jezdili v kategorii hobby promíchané podvozky typu high-tech a low-end při stejných motorech, regulátorech a případně stejných baterkách. Takže Mila samozřejmě jede trochu větší oblouky, já to můžu se svým hotbodysem okamžitě uzavřít. A tady je můj a jeho top speed. Vidíte, že na tak krátkém úseku i to zrychlení toho mého podvozku, které je samozřejmě karbonové, je úplně někde jinde a pokud se za Milou budu držet, tak i když mám takový velký odstup, tak i z vnějšího okruhu, promiň, to jsem nechtěl, já jsem chtěl co nejblíž k tobě, vidíte tu akceleraci, kdy Míla vlastně jede s tím TTčkem, dalo by se říct, plný plyn a já pouhým stiskem plynu ho velice lehce doženu a vždycky toho člověka z vnější strany dokážu v podstatě předjet, ale nejde ani o ten topský, ten není až tak výrazný, jak jsem zjistil na téhle dráze, ale to zrychlení, kdy Míla musí do té zatáčky ubrat, aby se tam vlezl, když to já jedu prostě úplně ostrý oblouk, že jo? Takže jednak ho tady můžu takhle tlačit před sebou a přijde tahle technická pasáž a já udělám takhle a v momentě jsem pryč. A takhle jede profesionální závodní podvozek s motorem Johnson s převodem 4,5. My potom na závěr tohoto testu ještě změříme teplotu na obou motorech, protože u mě se dá považovat ten převodový poměr za poměrně těžký na tak slabý motor. A vidíte, že za tak, tady mě to trošku klouže, mám asi rozštelovanou geometrii, nicméně vidíte, že za tak malou chvíli jsem kolegovi poměrně rychle ujel a to nehledíme na jízdní kvality jezdců, jo. Mohli bychom si třeba ty podvozky vyměnit a věřte tomu, že Míla by s tím podvozkem určitě zajel a my to za malou chvíli taky provedeme.